Zarec, lidi, dneska jsem zase v Cutnově a chci je, ale to mě nezastavilo a jsem na Bunker Trailu, ten jsem teda ještě nikdy nejel, tak si ho dneska dám, na rozhlednu nejdu, protože to nemá cenu. Takže jedem. Pojedu opatrně, takže fakt ho neznám a je mokro. A hlavně mám zamlžený brýle zatím. Už je to dost, to ne, že ne. Ale kdo se nebojí, tak nesmí do lesa, jak se říká. Jako, tak pojď opatrně. Ale takhle v dešti nebo v mokru mě to hodně baví. Ale kouče to jak syně. Tam mají ty kořeny. To už jsem se tady jednou natáhl, než jsem sem byl. Sice nic velkýho, taky mi to okolo pokořenu. A pohoda. Jenomže jak nemám ten kotník ještě v cajku, tak to je docela bolí, jak blbě šlapnete. Já nemůžu si za to sám. To nepochybně. Tak to vždycky, když tam bude střík, tak je to kvůli tomu, že otírám tu čočku. Aby vás tam neotrhoval ten hadr. Ta druhá část. Jenže to ty kořeny. To prostě, jak je to slizký, tak vám to ústřelí. Kameny ne. Jsou tady v pohodě, to musím vám zkoušet.
Hein. Tak, s takovým potom dalším přejezdu jsem zas na té třetí části. To je asi tady nově, nevím, protože na mapě je to jinak, na ty starší. Tak předpokládám i podle toho čerstvého kopání, odhaduju. Soupáček jak na Šemberkách, tyjo. A nic zrazního. Kořen mi chyt botu. No, trumpety musí být pod cenou. Je tady ještě někde odbočka červená, ale tu nepojedu, protože si chci pojedu ten modrý zatím. Tak příště, ta červená je kratší. Oh. Pěkný vlnky. A na to, že prší, tak tady vůbec není zima. By se to dalo už v pohodě na krátký triko. No.
Doleva červená, doprava modrá. Příště červená. Nějaký skok. Ale že mám štěstí, ta kamera nebude moc zaslíněna, i když to utíhám. Tohle je prostě vždycky ta nevýhoda, když se točí v blátě v dešti. Slabý přejezd. Ty tady jezdí hodně lidí, tyhle stopy jsou tady čerstvý. Což je zajímavý. Pár lidí se tady potkal, dvě skupinky. Asi po šestý lidech. Takže ty časy je neodradil. Jako mě, žádný másličko, jak by řekl Aleš. Trošku krtit. Tak. A je to. Na začátku lhotky.